Zdraví vás Dandy z mobila. Jdeme právě na... posouvat level. Všechny národy světa se skupili kvůli jedinému účelu. Válka. Válka v Rumunsku započala. Takže máme tu 10. vlog. Vidíte, že jsem spálen na nosánku. Je i pódium, kde hrají své písně. Tam na nějak tahá toasty z toho. Nejde to zítra. Máme skleníčky pro další hosty, no. Včera to byla zrovna svatba. A my se pustíme do žrádla. Na naší vycházce nebezpeční cyklisté, kterým se musíme vyhnout. Hamile Hajla. Co jmenuje to ovocný plato? Udezek tu to. A to je tisíc. Fresh fruit platal. Pro dvě osoby. Tak my ti na to něco přidáme a vememe si.